Rozhýbejte vodu s Centerpumpen. Od roku 1976 vyrábí tento podnik čerpadla na odpadní vodu a přečerpávací zařízení Made in Germany. Jako jedna z prvních vyrobila tato frankfurtská firma inovativní čerpadla s plastovými nádržemi. V roce 1994 otevřela firma Centerpumpen výrobní stanici v Greenhainu. Sousedství s továrnou na elektromotory v Greenhainu rozhodně není náhodné. Kvalitní indukční motory EMG se po desetiletí osvědčují dokonce i v pračkách a uranových dolech. Ze znalostí výrobců motorů a investicí výrobců čerpadel dnes profitují oba podniky ve firemním svazku. Na jednom místě se vyrábí všechny díly, od motorů po kabely. Tato hodnotná tvořivá hloubka zaručuje flexibilitu, nezávislost, kvalitu a vytváří stále nová pracovní místa. Vlastní vývojové oddělení permanentně vypracovává nová technická řešení. Zvláštní výrobní zařízení umožní pružně přizpůsobit plastové nádrže dle přání zákazníků. Na výrobě pump a čerpadel se podílí i mnoho dalších specializovaných firm z regionu, jako například tlaková slévárna továrny na motory. Podnik tak může nabídnout výhodné kompletní přečerpávací stanice jako kompletní řešení takzvaně z jedné ruky. Plastová přečerpávací stanice FPS z korozi odolného polyetylenu je k mání pro 4 různé výšky šachty, případně sací hloubky. Slouží k likvidaci odpadní vody z obytných domů, jako drenážní čerpadlo nebo jako tlakové odvodnění venkovních oblastí. Centerpumpen nabízí ale také zcela inovativní výrobky Made in Germany. Čerpadla s plochým sáním série FSP 330 mohou jako kalová čerpadla odčerpat vodu od asi 1,5 cm až na 1 mm. Hodí se i na automatický provoz s elektronickým ovládáním hladiny k čerpání zbytkové a spodní vody ve sklepech a šachtách. Čerpadla do hlubokých studní řady TM ve 3 a 4-soulovém provedení mají robustní motor s pláštěm chlazeným proudem vody pro trvalý provoz a vysoce výkonnou hydrauliku s ochranou proti opotřebení. Jejich provoz navíc nezpůsobuje žádný hluk. Microboy, Unterflubox nebo SVH100 patří k inovativním přečerpávacím zařízením firmy Centerpumpen. Přečerpávací zařízení na fekálie s vestavěným čerpadlem s řezacím ústrojím se napojuje přímo na WC. 4stranová přípojka umožňuje napojení pračky, sprchy nebo bidetu. Portfolio produktů zahrnuje celkem přečerpávací zařízení pro odpadní, splaškové a kondenzované vody, ponorná čerpadla pro odpadní a splaškovou vodu, kompletní přečerpávací stanice, univerzální vysavače kalů, odlučovače tuků, čerpadla pro dům a zahradu, zařízení pro využití dešťové vody, zařízení pro hloubkové studny a zvýšení tlaku, filtrační pumpy, plastové nádrže a lapoly, elektrické regulátory tlaku a další příslušenství k čerpadlům. Pumpy jsou často zastaralé, náchylné k poruchám a způsobují velké výdaje. Centerpumpen má pro mnohá nasazení cenově výhodné a ke zdrojům šetrné alternativy. Obraťte se na odborný personál v Greenhainu nebo na servisní partnery a prodejce v Německu a v Evropě. Centerpumpen. Od roku 1976 pumpy a čerpadla pro průmysl, dům a zahradu. Rozhýbejte vodu s Centerpumpen Made in Germany.